To už. OK. Někdo tě poslech, kámo. Potřebujeme víc šípů! Pomožte mi tady, sakra! Skurvený Tataři. Co tady děláte? Běžte se schovat do věže. Tenhle nápor už dlouho nevydržíme. Běž se schovat s ostatními. O, počkejte, je to on. Je to náš Jindřich. Ne. To je tenhle farář, u kterého si nepamatuji jméno. Jo, Bohuta. Kde máš zbraň? U pasu. Na hradby, tak dělej! Otče! Jdeš nám dát poslední pomazání? Namažem se až po bitvě, pane ptáčku. A pořádně. Damn, to je moje řeč. Teďka mám důvod přežít, actually. Připravte se! Na střelbu připravit! Na místa! Uvolnit! Kryjte se! Hej! Formaci! Formace želva. Ale kde je Jindřich? Pěkný ranní probuzení, ne? Dej jim co proto. A to tam bude takhle stát sám. My hrajeme za Bohutu. No do prdele. Rychle nahoru! Musíme je odrazit! Drž piču. Tak jo. Jde. Jak se to přebíjí? OK. Teďka to neposeru. Let's go, krásná hlavička. Hej, co si mi sem sereš? Tohle to je moje místo na střílení. Můžu ho zastřelit? Ne, škoda. Chtěl jsem být dezertér a... Můžu to... Nikdy nevíte, kdy se bude hodit. Damn. Kámo, s kuší se střelí mnohem líp, než ty vole s lukem. Aspoň co si pamatuju střelbu z jedničky. Prdele. OK. Oh shit, ono to fakt jde. Kotlete do nich! Nešetřete je! Nebereme zajatce! Drž píčo, kurva! Damn. Napadl mě jeden joke, ale já si ho radši nebudu říkat nahlas. Jak vytasím meč? Bohuta už to udělal za mě. Ale jedu, kámo.
Jedu, běž, jedu, pohyb. Jo, za krále a všechno. Jo, ty už jsi nepřítel? Oh shit, fuck! Ještě tady nějaký nepřítel? Ne? Můžu? Jak se mění zbraň? Já bych po nich rád zase kotlil třeba. Jo, můžu? Umři! Pohane! Za krále! Za Ježíše Krista! Umři! Já na ostamku. Není to až tak těžký, hej? Tak? Chodí žebřík. Já bych ho rád schodil, ale mě tady vadí ta mrt. Pořád nemůžu schodit. Dobrý. Máš smůlu, hajzle. Krása, hej, pohoda. Ta hra není až tak těžká, hej. Damn, Boris má dost. Takhle mě jenom táhle přítelkyně z maturáku. A ten maturák ani nebyl můj. Ne! Trefili mýho ptáka! Dostal jsem to. Nehrad na to. Hlavně se uklidni. Audentes Fortuna, kurva jebat. Ježiši. Měli jsme jenom doručit poselství na trosky. Doufal jsem, že si u toho aspoň trochu zašukám. To je borec. A mě by zajímalo, kde je ten vyprcaný Jindra. Pane by bylo, kdyby teďka byl záběr na to, jak třeba Jindra by někoho šukal. Jenom do jaký věže konkrétně? Protože nějakou velkou věž tady nevidím, vidím tady tohle nahoru, to momentálně hoří, takže tam bych fakt nechodil, hoši. Možná tato. Damn, tohle je tak krásný pohled. Několik týdnů dříve, no super. Bořek! Audentes Fortuna Juvat. Nevíte někdo, co to mele? Co to pořád vykřikuješ, pane ptáčku? Přesně. Kriste pána Jindřichu, neříkej, že neumíš latinsky. Omlouvám se, výsosti. Bohužel při kydání hnoje a trhání tuřínu nezbyl na latinu čas. To budeme muset napravit. Můj osobní strážce nesmí být žádný primitiv. A co teda je to audens, nebo co to má znamenat? Audentes Fortuna Juvat. Štěstí přeje odvážným. Tak to určitě. Ale my máme jen doručit poselství Ottovi z Bergova a vrátit se. Na odvahu nebude čas. Proboha, Jindro, nebuď takovej asketa. Nejseš rád, že jsme se dostali z té zapadlý díry a můžem konečně zažít dobrodružství? Poznat trochu svět. Bavit hezký holky. A prostě si trochu užít. Jasně, ale slíbil si panu Hanušovi, že budeš sekat dobrotu a já jsem osobně zodpovědný za tvoji bezpečnost. A hlavně, trosky jsou hrad uprostřed ničeho.
Tam těžko zažijem něco vzrušujícího. Pane bože, můj zbrojnoš je mních a neumí latinsky. Pane! Trosky! Božej! Damn. Nejsou ty trosky nějak málo troskovitý? No teda, to je kurva působivý. Ale kdo pojmenuje nový hrad Trosky? No to si taky říkám. Kargov má zvláštní smysl pro humor. Tak co, Jdem. Jindro? Těšíš se, co všechno zažijem? Dobrodružství, co bude hodný legend. To rozhodně. Všem předvedem, jaký fajnoví chlapíci se u nich ukázali. To se vsáď. To spíš měl Předáme sarkasticky, naše Jindro. důležitý poselství a pak šup do hospody v Podhradí. Zapijem to a třeba i proženem pár sukní, no ne? Ale proč si to Hanuš nedohodne osobně? Nebo myslíš, že mě jenom zkouší? Proč? Musí ti věřit, že se z toho nepoděláš. Jinak by tě jako svýho vyslance neposlal. No jasně. Jak bych ti to asi mohl podělat? Čechama táhnou cizí vojska. Krále držej Bůh ví kde a my uprostřed toho všeho vezem takový důležitý lejstra. Kde pak? Já si tuhle cestu užiju. Tak jako tak. A já slášery. taky. Jak to bylo? Fortuna... Audentes fortuna juvat. No vidíš, to je ten můj starý dobrý Jindra. No, ale konec splachání. Trosky už jsou skoro na dohled. Pane ptáčku, jak to vypadá tam vzadu? Všechno Kámo, dobrý, co si o tobě vole. vůbec Starej tví, se spíš jako o cestu před náma. Přesně tak. rodiče mysleli, když tě pojmenovali ptáček. Jsem to vědět. Jen se uklidni, Mikuláš. Jako zatím to tak vypadá, že ty neumíš pohlídat svýho ptáka. Všechno vidím. I zase potom je tady pan Racek. Teď si zase neohlídal svýho Racka a ukuchtil Jindru. Pane, Damn. Souboj. Fight, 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 fight. Okradem je, kámo. Máme se připravit k boji? Buď v klidu, Jindro. Mají barvy pána z Bergova. Jsou strosek. Bez tak, neměli bychom proti ním šanci. Teď žádný blbosti, chlapi. Dělejte jen, co vám řeknu. Tak to jsme v píči, jestli máme poslouchat tebe. Stát! Co tady chcete? Takhle u vás obvykle vítáte hosty, milý pane. Takhle u nás vítáme ozbrojené cizince, když v kraji řádí lapkové. Nepoznáš snad šlechtice od Lapky, pane? Není to tak snadné, jak by se mohlo zdát. Co jste zač? Jsem Jan Ptáček z Pirkštejna. Vezu poselství panu Otovi z Bergova od svého poručníka, pana Hanuše z Lipé. To je opravdu pečeť pánů z Lipé. A pokud je mi známo, tak pán z Lipé je na straně krále Václava. No, já... Zatímco můj pán je členem panské jednoty, která je na straně krále Zikmunda. Ale... Takže to vypadá, že jsme nepřátelé. Damn. Nejsme nepřátelé.
Vezeme poselství s cílem nepřátelství ukončit. A ty seš kdo? Jindřich. Ze Skalice. Jak je tvůj herní styl? Jak krátce zvěd. Jak na nejradši v ruce zbraně, zbraně a to nejde daleko, rád se stát. Radši řečí svým znalostmi, bytý jazykem a dobrý slova, zvěd, která chová ve stínu, noší potichu, nespovělován a zálohy. Jakoby zvěd zní celkem dobře, protože jelikož nejsem moc na řemesla, tak mám pocit, že vydělávat si budu hlavně tím, že budu okrádat lidi. Takže počkat, jsem voják, ptáčka, jsem pánský rádce, vyslanec. Ale... tak rádc. Spíš voják. Jsem voják a stráž pana Ptáčka. Ručím svojí hlavou za jeho bezpečí. Ze Skalice říkáš. Z té, kterou vydrancovala Zikmundová kumánská armáda? A všechny vyvraždila. Přesto nejedu na trosky jako nepřítel, ale jako posel míru. Ale i tak jste tu pořád cizinci. A navíc ozbrojený. A shodou okolností jednu ozbrojenou bandu zrovna hledáme. Tak proč bych vám měl věřit? Damn, tady je víc statů než v jedničce. Milování cestou a bez konfliktu. Like, řekneš cokoliv, aby dosáhl svého třeba i lží a manipulací, to zní dobře. Hromení, využiješ vzhled a dobrou pověst. Dáš druhému. Jasně ne, že jsi víc než on. OK, to bych to spíš víc lidí na seru, podle mě. Rytířskost pokusí se působit jako hrdina a ochránce slabších děsů. Kde napomůže argument, může zabrat růžka. OK. Další strana? Putace s protistranou, tvé peníze, síla tvých schopností. OK. Okidoki. Vidíme spojenectví. Lapkové. A co můžeme... Slopky po... Takhle. Nemyslím si, že by mě tam pustil jako jen tak. I jako za spojenectví. Takže podle mě, když mu pomůžeme slabky... Chceme tak... uzavřít spojenectví. A proto ti něco za něco, chápeme se. Společně jim dát co proto? Na důkaz dobrý vůle. A pak nás doprovodíš na trosky a všechno se vysvětlí. Uvidíš. Jak na vás koukám, taková pomoc by se nám hodila. Dobře. Tak dobrý. Hele, něco za něco, znáte to. Omlouvám se za chladné přijetí. Musíme být opatrní. Lapkové tu páchají hrozné škody a vždy se po nich sléhne zem. Už musíme jet. Takže nás nedoprovodíte na hrad za vaším pánem? Bohužel, pane, to nejde. Na hrad se za světla už nedostanete a posádka z rozkazu pana Bergova v noci nikoho nepustí dovnitř, zvlášť když jsme pryč. Radši se do rozbřesku utábořte. To celkem chápu. U nás si nedávno pustili do hradu jistýho šlechtice v nouzi a pak jsme hrad museli ostřelovat z praku. Máte tu poblíž aspoň nějakou hospodu? No, hospodu máme, ale úplně blízko není a nejsem si jistý, že se tam pánovi bude líbit. Bože. Vidím, že jste to tu pojmenovali trosky právem. Bro, neser ho, on tě zabije. No, my už si nějak poradíme. On tě usekne tu tvoji namyšlenou hlavu, vole. Jak to potom budu vysvětlovat doma? Tomáš. Hejtman na troskách. Tomáš? Díky. Ty A vole. omlouvám se.
S Bohem. Tak to máš, tak to bude v chillu, ty vole, to bude trouba. No tak se nám ta cesta asi protáhne. Co teď? Jestli je to k nejbližší potyce taková štreka, tak to zapíchnem tady. Je tu krásný rybník a víno máme vlastní. No a co ti lapkové? Dneska určitě nebudou mít chuť vylejzat ven, když je hledá takhle velká družina. Oni nás okradou, kámo, až budeme spát. Pojďte, chlapi! Utáboříme se tady na břehu. Aspoň se můžeme vykoupat. Smrdím skoro jako vy. A to je co říct. Ono, táhni. S ním je to těžký, kámo. Zjistil ptačka, jaký je plán. Chvilku počkej. Nemůžu se nachálkovat. Indro, hej, zavolej si toho svýho ořecha. Knoze! Co blbneš, vořechu? To máš takovej hlad? Tak já ti zkusím něco sehnat. No, hurá. Konečně klid. To štěkání se nedalo vydržet. Poslyš, neměl bys nějaký zbytky pro vořecha? Ty seš dobrej. Už takhle mi sežral kus srnčího, když jsem se šel vychcat. Mám poslední klobásu a tu si schovám na cestu zpátky. Poslyš, Jindro, mám tu bestii rád, ale měl by si ho držet víc zkrátka. Z toho se vymluvíme, ne? Aby tě kůřek nepokousal. Vůbec no tak. Vždyť zítra dojedem na Trosky a tam bude jídla dost. Jako panskou družinu nás mají povinnost pohostit. Bažant na víně, kančí plec pečená s jabkama. Jindo, drž a tvoje hubu, já mám klobása hlad je stejně taky. tak dobrá akorát pro psa. Sakra práce, přestaň mi dělat chutě. Abys věděl, ta klobása je moc dobrá. Ale ty ani tvůj pes to nezjistíte. A nechceš ji vyměnit? To by asi šlo. Pivec má můj prsten. Prohrál jsem ho s ním v kostkách a jestli se domů vrátím bez něj, stará se mnou nepromluví. Kdybys ho získal zpátky, tak ti tu klobásu dám. Tak, já uvidím, co se dá dělat. Fajné, takže, že jsi říkal pivec? Ty nejsi pivec. Kde je pivec? A kdo je pivec? Počkej, jak otevřu inventář? Oh shit. Moc písmen. Na to přijdeme, guys. Snad. Damn. To je mnohem větší, ty vole. Sežeň pro ořech a nic, pivce. Jo, takže Ečko je pivec. Pivče! Pojď se! No tak, Konráde, Co je? co takhle kostky? Pro Krista pána. Kolikrát ti... Guys, I can handle it. Koukám, že už rozbalil kostky. Zahrajem si? No jasně, co to okořenit nějakou sázkou? Prej si nad Vovsem vyhrál jeho prsten. Vsadíš ten? Štěstí přeje odvážným, chlapče. Ale jestli prohraješ, platíš za mě na Troskách útratu v hospodě. Každičkej groš. Platí? Kam, já nevím, jestli mi to za to stojí, možná toho tady chci pohlady. Protože tohle se poprvé co hraju kostky taky. Aha, tak. Ani výběr. 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6. Tak jsou tady postupky, ne?
Jo, postupka 1500, ty vole, tak to si dá, to se nechám říct, ty vole. 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 500, OK. To dáme lidi. Vidíme, komu dneska bude přát štěstí. Jeden, dva... Házet znovu. To fitnu s 3 kostkama lidi. To se dá, hej. Not bad, hej. Aha. Nebudu to riskovat. Ukončit kolo kvéčkem. Jsem se skoro ukončit kolo. Cíle 1500 jenom. Nebylo to dřív 4000. On má single kostku. Tady. Poser to. On to neposral. Ne, dál nejdu. OK, teďka potřebuju. Přemýšlím, jestli to mám risknout. Nechám to takhle a další kolo vyhraju určitě. Já se bouchu do lokte, kurva. Shit. To mi stačí. Hraješ. Kurva. OK, tak teďka to musím dát, kámo. Jinak jsem v kundě, já za něj nechci platit celou útratu v hospodě. Takže, tak a házím znovu, kámo. To mi nedá. Házej znovu Jindro, kámo, to musím dodat. Tak to schrábnu. Ne, neschrábnu to. Dopi! Já prohrál. Haha, moje šťastný kostičky makaj. Je to moje kamaráde. Zítra na Troskách pijeme na Jindřicha. No to je výborný. Ale piva není nikdy dost. Chceš zkusit štěstí znovu? Stejný sázky. A co když to pojebu, to ti jako budu platit, vole, 2 noci? Dobrá, pokračujem. Teď ti ukážu. Doufám, že štěstěna bude stát při mně. Píču, kámo, tohle to vyhraju teď. Jsou úplně na píču kostky, kámo. Jako na začátek asi dobrý, ale ty vole. Tady. Jo, to půjde. Ne, kámo, nepůjde. Prosereš to. On to neprosral. Kámo, jednou kostkou jsi magor. Ani není rignutá. No, to snad ne. To je debil. Tak jo, kámo, teď si skončil. Postupka. Chybí mi 1. Kurva. Házet znovu. Kámo, jako nic moc, jako zapíšu to a konču kolo zatím. Ale hele, teďka už to vyhraju, tohle kolo je moje. No, tohle hra je moje. What? Co vaříš, ty magore? Můj bože, končím. Končil, kámo.
There is nothing we can do. Vyhrál jsem, bráško. Co jsi teda měl? Krucinál. Dobře si to zahrál. No, co se dá dělat? Sázka je sázka. Tady je ten prsten. A tu furt platím? No tak, Konráde. Co je? Co takhle kostky? O Krista pána. Kolikrát ti budu říkat, že s tebou už nehraju. Ale proč? Protože podvádíš. Já nepodvádím. Aha. Tak jak je možný, že pokaždý vyhraješ, co? To je Braško, jednoduchý. Braško, má jednu Pokaždý rignutou vyhraju, kostku. Protože ty pokaždý prohraješ. Indro, radši nenechávej pana ptáčka čekat. Za chvíli bude tma. Bráško, jen tak pro informaci, má jednu rignutou kostku, ale jinak... Pozor. No, nebude č... Tak, Konráde. Truhla. Co takhle kostky? Pro Krista pána. Jak se krčíme? Kolikrát ti budu říkat, že s tebou... Nemůžu se krčit. Co je tady uvnitř? To se může hodit? To je jednoduchý. Pokaždý vyhraju, protože ty pokaždý prohraješ. Tak jo, ty dětku, tady máš ten svůj prsten, který mi žrádlo pro ořecha. Pivec zjevně nepozná 5 od 6. Ten prsten jsem nad ním vyhrál. Ty z toho parchanta porazil? Seš kabrňák, Jindro, díky. Dáš mi ho? Jestli se domů vrátím bez něj, stará o mě přerazí koště. No a To bych co actually za to? chtěl vidět. Mám tady akorát něco k jídlu. Nechceš klobásu? Srnčí. Dobře. A už se na to hraní vyser. Na jinýho vola, co vymění prsten za klobásu, už nenarazíš. No jo, máš pravdu. To je nuda. Jindro, ty neznáš ten pořádný hasl. Musí mít hospodu. Oříš. V ořechu jeden. Nech si ty keci, pivec. Na hospodu bude čas, až doručíme poselství. Co tady jako kolem mě chodíš? Debil. Nakrmit, poveli. No tak Dívej, co nakrmíme tě, no jo, hodnej voříšek, hodnej. A teďka rafuj toho dětka do prdele, pojď, počkej. Nemůžu dát povel, ať jako hryzne do prdele, škoda. Není tady něco, co ještě můžeme nazbírat, nějaký bylinky, ať si třeba už teďka zvyšuju level v bylinkářství. Tady to vypadá, ne. A co tady tohle se vypadá hodně bylinkově. Ne? Tak jdi třeba do prdele, já jdu za tím ptákem, vole. Tak co, Jindřichu? Jindřichu, no, s tím hejtmanem to bylo vofous, co? Měl jsem dojem, že Pak. ztratil řeč. Jen Co na si ty chvíli. kadrku? Ale je pravda, že mě ten parchant překvapil. A toho jsem tu já. Abych takový věci vyřídil. A musím říct, že jako první akce velitele mojí ochranky dobrý. Uvidíme, jestli ti to vydrží. Ale zvládli jsme to nakonec dobře. Ještě se nám omluvil. Kdyby to viděl Hanuš, možná by mě konečně přestal brát jako děcko, co? No, já nevím. Ale ty seš předrostlý Když se na děcko. tebe tak Jediný, co dívám, chceš, je vole mačkat moc bych cecíky, vole. nepředbíhal. Polipsy. A hele, když už seš tady, co se po takový dlouhý cestě pořádně protáhnout a pocvičit v šermu? Ty máš po té cestě ještě chuť něco dělat? Jasně, tak co? No? Tak dobře. A budem šermovat jenom tak, nebo se o něco vsadíme? Já bych s tím sázením počkal. No, ty se bojíš. Nech si ty kousavý poznámky. Zbroj už máš, tak si jenom vezmi helmu. Tady máš tréninkový meč, ten si taky připrav. Jak tréninkovej, kámo, vezmeme si, vole, snad pořádný ostrý meč a uhňu ořech musím to přeskočit. Tak jo, ptáku. Jseš ready? Tak začneme? A to myslíš, že se budem tlouct šulinama?
Nasaď si přilbu a zbroj Hej, klidně. a popadni cvičnej meč. Pak přijď. Já tady mám něco, s tím se můžu šerovat, vole. Si to není šulit, ale pojď, kámo, pojď, jdem. Tak mě třeba do prdele. Jo, nemůžu ani mlátit, kámo. Fajn. Dlouhý meč, cvičný, dobře, jak se ho equipnu, dobře. A helma, kde mám helmu? Jdem, tohle je moje helma. To mě hodně ochrání. Nevadí, no. Pokoje, nejdi... Můžem začít s tím šermem? Zbroj máš, dobře. Nemusím se držet zpátky. Připravenej? Da. Čiu. Tak A kdy mám začnem. Vyndej si meč. Počkej, dneska to povedu já. To jsem zvědavý. Nejdřív se zahřejem. Párkrát na tebe zaútočím. Tak se bráň. Předveď se, mistře Bernarde. To je všechno? Ani Když jsem tě jednou hitnul. Jednou jsem tě hitl. A ještě aby jo. Tak jo, tady máš ty děcko. V železe musíš utahat. Tak mi to ukáž. Zaútoč pořádně. Nějakou delší sérii. To mě neunaví. To stačí. Teď už se zahřál, ne? Jo, ale ty ses taky pěkně zadýchal. Když útočíš, pořád si musíš hlídat, aby ti zbyla síla na obranu. Nepoučuj a radši si to taky zkus. S radostí. Braň se. Dobře. Hezký. To je ono. No, pojď si, vole. Dobře. Co děláš? Krej se. Jsem se To kryl? stačí. Jenom krytím nikdo duel ještě nevyhrál. Musíš udělat místo pro protiútok. A to si uděláš perfektním blokem. Perfektní blok, jo? To už je z tebe skutečný šermíř. Tak začni útočit. Dost dobrý. To je ono. Fuck. On útočil ze zhora. Pěkně. Ale co riposta? Na tu si troufneš. Co by ne? Nic na tom není. Prostě na perfektní blok hned navážu útokem. Ukážu ti to. Tak do střehu. Tu máš, hejzlo. Slušný. Dobře, Jindro. No, tak dobrý jako hejtman Bernard nejseš, ale není to špatný. Hlavně si pamatuj, že když ti někdo udělá ripostu, pořád ji můžeš odvrátit vlastním blokem. A nejlíp mu to pak hned vrátit vlastní ripostou. No jo. A co když se budete takhle jako Ale střídat co, furt? když si zaútočit nějak, abys mi ten perfektní blok udělat nemohl? Tak pak je nejlepší útočit někam, kde tvůj oponent není krytej a nedrží tam zbraň. Braň se a já ti to ukážu. No, tak pojď. What the fuck? Jo, takže nesmím tak... OK. Bum ho! Bum ho! Bum ho! Pěkně. Dobrá práce, Jindro. Dobře, dobře. Už tomu rozumím, sakra. Dost ukázek a vysvětlování. Takže si dáme nakonec jeden cvičný souboj? Jo. Mám pocit, že ho prohraju, guys. to okořeníme sázkou. Co takhle 100 grošů? Jebe! Kámo, já nejsem pusina, ale kámo... Víte co? 100? A co takhle je? Snad si věříš, nebo ne? Jak chceš, 200. Za toho nebudu litovat, kámo. Fuck. Fuck. Hned od začátku. Bum ho, vole. Ha, dostal jsi. Ale já už nemám staminu. Ta teda sedla.
Ha! OK. Zase klid, jo, zase klid, jo. Ha! Debílku. Klíne. No pojď. Jsem ready. Fuck, tak nemůžu. Drž píču, ty tam vzadu. Proč tady nevidím body nebo zásahy, kámo, ať vím, jak na tom jsem. Do nohou? Let's go. Teďka ze strany? Ne. Zase do nohou? Zase do nohou? Ne, teďka to vyblokoval. Tady postu, kámo, dostaneš. Dám ti takovou... Že tě ani máma nepozná, nikdy jsem ji nepoznal já. Nebyle. Kámo, tohle se mě baví, ale kdy vyhraju už? Jak to děláš? Na úrovni sešně zbraně 17? Od kdy mám level 17? Proč mám level 17? Tu máš. Jak to děláš? Jsem moc dobrý, kámo. Jsem talentovaný šermíř. Fuck. Teď jsem... Přeflexil. Jak to děláš? Go to horny... Fuck. To mě poser. Klidně. Fuck, fuck. Drž piču, vyhrávám. To mě poser. Klidně, na holý záda, kámo. Bum ho. Let's go. Naval 200. Naval 200, ty hovno. Naval. Běž se jako Naval. lev. No, tu sázku jsi teda poctivě zasloužil. Až budem na troskách, tak ti to vyplatím. Teď se pojď najíst. Z toho šermu jsem celý vyhladověl. Já chci tu prachy teď, ty vole, Naval. Naval, ještě tě můžu šermovat tímhle s tím opaskem. Jak zandám zbraň? Dobrý. Bumu ho. Guys, Kdo vyhrál, hodujeme. pánové? No, nemám dneska dobrý den. Neměl jsem se s tebou sázet. Zlepšil ses od posledně v Ratajích. Vratek se... Vratek jsem ale vyhrál. Myslím si, že když jsem hrál Kingdom Kavíčku, tak jsem prohrál, ale to je jedno. No, i tenkrát jsem vyhrál, jestli se nepletu. Dal jsi mi svůj luk. Měl jsi neskutečný štěstí, když jsi mi po jednom dni trénování napráskal. Pravda, nebyl jsem ten den zrovna v nejlepší kondici. Něco jsme předtím vypili. Voves, co s nám to vůbec uvařil? Co zbývalo ze zásob? Zítra už budem na hradě a tam si dáme pořádně do nosu. Kdybys Něco řekl mi říká, že nebudem. mohl jsem trefit nějakýho zajocha. A ty bys nám ho připravil, jako v té hospodě předevčírem. V té, kde jsi propil všechny svoje prachy? Ha, zábava musí být. A pak jsi to úplně na mol zamířil za dcerou hospodskýho. Vždyť byla hezká. No řekněte, vážně kus. Akorát tam měla šamstra. OK. Dívím se, že Bart ještě žije. Táhnout ven. Mohl si to táhnout s námi do rána. Kámo, kdybych to byl já, tak to bude tohle. Kdyby se nezačal chovat jak pitomec, mohl to s náma táhnout až do rána. To by musel myslet něčím jiným než rozkrokem. A stejně nechápu, jak je možný, že vám pak nebylo blbě. Mě třeštila hlava celý den. Asi tě budu muset naučit, jak se správně pije. Nesmíte míchat, guys.
Ničeho nelituju. Kolem ženských se točí celý svět. Že jo, Jindro? Ses ani pořádně nepochlubil s tou tvojí. Jak se jmenuje? Tereza bydlela u toho švindlíře Peška ve Mlejně. A zachránila mi život. Statečná holka. No, to je pěkná holka. A co? Jaká je? Jaká je? Chápeš, ne? No to nemusí stačit, nic jsem s ní neměl. Je to moje milá. Odvážná. Tohle asi dám. Zachránila mi život, když jsem chtěl ve vypálený skalici pohřbít svoje rodiče a přepadli mě žoldáci. A u toho skončíme. Damn, jak člověk to cestování NPCčka. není vůbec špatný. Až na ty komáry. Jo, až na ty. Kde jsi vlastně, Jindřichu, včera večer byl? Dorazil jsi pozdě na večeři. Takhle toho našeho pána neuhlídáme. Hej, neprovokuj. Jížení, zálesná učenost. Chvíli klid. Byl jsem s vámi celou dobu. Kámo. To bych si potom spíš cítil uraženě, kámo, že mě někdo přehlíd. Nevím, já bych dal asi tohle. Potřeboval jsem trochu klidu. Prošel jsem si okolí, kouknul, co tu roste za kytky, pomodlil se za úspěch naší cesty a šel zpátky. Konečně někdo, kdo má trochu rozum a nepotřebuje pořád spěchat. Kdybych měl pořád nad vším špekulovat, ale Já bych si nezašpácoval s tolika holkama, kdybych pořád jenom přemýšlel, jak na to. Díky za tu modlitbu. Burcovi se prostě vzpomnulo, že... A jak to vidíš časově, pane? Dostanem třeba nějaký volno, pane? No, to záleží. Jak nás Bergov vyslechne, měli bychom hned jet zpátky. Cože? Rovnou zpátky na štreku? No, den, dva bychom se asi zdržet mohli. Víte o tom Bergovovi někdo něco víc? Asi Jenom můžu, to, hej. co nám řekl tady Jan. Bergov je velký zvíře na královském dvoře, proto s ním jedem vyjednat spojenectví. To jsi to vzal teda hopem, ale jo, je to tak. Královský podkomoří, důležitějšího šlechtice než jeho už nikdy neuvidíte. Já o něm zase slyšel, že si potrpí na prvotřídní meče a že má doma velkou sbírku všech různých mečů a dýk. To, že je sbírá, ještě neznamená, že Kámo, s jestli nima u sebe umí nemá zacházet. katanu, ty vole, a tak umí s nima není taky to šermovat? dobrý Naučit se sběratel. to není nic lehkýho. Meč, kámo, jenom meče. Meče jsou mistrovský zbraně. Vyvážený, rychlý a vhodný do každé situace. Sice s nima musíš víc cvičit a snažit se zlepšovat pohyby, ale výsledek pak stojí za to. No jo, chápu, to bylo vlastně jenom cvičení. Tak pardon. No, meče. To zas určitě uslyšíme příběh o tvém meči, co ukradl proradnej Ištván Tóth. A to jsem myslel, že už si přišel i na jiný myšlenky. Ten meč je moje jediná památka na tátu. Ukovali jsme ho spolu. Předtím, než ho zabili. To je něco jiného. Už toho máte plný zuby, co? No, však víš. Ne, dobrý. No, nechtěl bych být Ištván, jestli se ještě někdy potkáte tváří v tvář. Cože? Pan Racek přece není mrtvej. Dost. Jinak zas uslyšíme dlouhý povídání o tom, jak ho vychovával kovář Martin, i když jeho pravej táta je Racek. Je to složitý. Tím bych to ukončil. Nic proti. Kdo se mnou bude zítra zařizovat zásoby na cestu zpátky? Hráli jsme o to kostky. Já vyhrál, takže jde Konrád. Co to meleš? Tak dost. Voves, s tebou není žádná sranda. Zítra bude hostina na hradě, tak neřeš nákupy. Nechcete ještě někdo nášup?
Je toho kopa. Možná zbude na zítra na ráno. Ne, díky. Protože já mám pocit, že borci měli sedět a žrát, protože oni reálně jen tak sedí prostě ruce na klíně, vole. Tak a teď svlíkat, Indro. Chlapi, pojďte nám pomoct z té zbroje. Vážně se v tom chceš koupat, pane ptáčku? Nevypadá to tady moc bezpečně. Nebuď jako stará bába, Voves. Radši dones víno, ať nesušíme hubu. Nás tak moc okradou mezi tím, co budeme, vole, chlastat, nebo se koupat. Nebo kam nás zabijou. Tohle není vejlet někam do lázní, pane ptáčku. Jindra má pravdu. Nejdřív povinnost, potom zábava. Kristovi rány. Už věky jsem z ratají nevytáh paty. Takže si tady hodlám. Naposledy, když jsme někam vyjeli, ptáčku, tak tě zajali kumáni. Zatracená dráčenka. To je pocit. Jako bych zhubnul aspoň 40 liber. Kam on chlastá jak pražák. Já mu víno si máš vychutnávat. Říká člověk, který nepije víno, bo to. Pořád čekám na den, kdy mladý pán konečně dospěje. Má dobrý srdce, ale rozumu, co by se zanehet vešlo. No. Však ona ho ta zodpovědnost brzo dožene. To se já rychleji stanu mnichem. Damn. Víte, jak jsem mluvil o tom, že v té hře je gay romance? Jako pro krále. Fuj, s tím smradem si měl pravdu. Snad nebude moc studená, aby si ho pak vůbec našel. Víš, aby nebyla moc... Kámo, to bude tak moc gay romance s panem ptáčkem, já už to vidím. Kulky jsou teda nejhorší. Může ten člověk mluvit chvilku o ničem jiném než o péru. Co se děje? Ženský. Nic jsem neřekl. Jdeme za nima. Pane ptáčku. Nekecej a jdeme. Ale potichu. Ať nás nezmerčej. Ptáčku. Kámo, ten člověk myslí jenom pérem. Já ti říkám, oni nás kvůli němu zabijou, kvůli němu a jeho péru. Hlavu dolů, Jindro. Potichoučku a polehoučku. Za mnou. A opatrně. Žádný rychlý pohyby. Ať nás neprozradíš. Hej, tady! Drž se u země. Tady! Slyšíš ten zpěv? Musí být blízko. Kámo, je ti vidět prdy. Neblbni a skrč se. Jestli tě zmerčí, tak nic neuvidíme. Kámo, ty jsi marnej. Slyšel jsi? Myslíš, že se koupou? Pojď, zkusíme se dostat blíž. My jsme tak moc mrtví. Kámo, oni tady perou prádlo jenom. Nechoď tam, nechoď tam, nechoď tam. To je moc... Sakra, jedna tu něco pere. Musíme se dostat k těm ostatním. Jenže tahle nám překáží. Stojí nám v cestě. Sakra, mrskni kus vodní do vody kámen a ti odlákáš bokem. Až si toho všimne, tak proběhnem druhou stranou. A kam to mám házet, jakým směrem? Pracku, jakým směrem máme jít potom?
Co to je? Co je tady za virvál? Jak mi tak došlo, Jindra neumí plavat. Radku, z čeho jsme to uvrtal, ano, to je to správné slovo. Já dobrý češtin. Proč jako první? To ty tady si chceš vyhonit pér, vole. Běž, vole. Ať aspoň jako prvního vidí tebe. Toho prvního si pamatujou víc. Jak to vím? No nikdo si nepamatuje toho druhého člověka, který šel na měsíc. Budeme ještě blíž. Hlavně opatrně. Perou. Pána je u muziky, směje se na kasníky, klient pijou jedí, pána sama sedí, ale... Hej, ta ve prostřed nebyla v traileru. Sakra, Jindro, já jsem ti... Probo, živý, hlavu dolů, Damn. Takže jeden mínus. Ne, můj kostkař. Tenhle je taky down. Co náš dědek? To byl náš kostkař. Co dědek? A ořech. Co udělat? Zůstaň tady, klucina. Minus dědek s klobásou. Do prdele. Poselství. Nebyl můj Jindro. Takhle nemáme šanci. Počkáme, až zmizej a pak se vrátíme do tábora. Třeba někdo z našich utek. Neutekl nikdo, já vím, že ty nemáš tuto schopnost, ale já mám schopnost cutscene, takže já viděl, jak všechny zabili. Hej! Co to do prdele děláš? Hej! Nechyť ty hovado! Co se tady sakra děje? Nechte jí prasata! Ti bastardi jsou od nich. Kurva fix! Ty jsi prostě nemohl pomoct, co? Dělej! Padáme! Chyťte je! Říkal jsem dost! Co je, kurva, ta je moje. Co čumíte? Střílejte! Nestůjte tam, vy blbci! Za nima! Po břehu! Hovno Jindra umí plavat, od kdy? Pro Krista! Kdy ses naučil takhle plavat? Zrovna teď. Aha. Damn. Kurvená zbroj. Dělejte! Skřípneme je na druhém břehu. Koně, pochodně, rychle! Mořech! Kurva, Jindřichu, co to mělo být? Záchrana dívky v nesnázích? S utíkáním jsem skončil. Jo? Vážně? A co přesně chceš teď jako... Sakra, do prdele. Trefili tě. Hovno. Já myslím, že někoho komár, vole. A kurva. A Jindřich to ani taky, to asi taky nevědělo. Ne, to tak nemůžem nechat.
Ne, počkej. Kurva. Vlastně to je po druhý, co na začátku trefili Jindru šípem napřed do nohy, teďka do zad. Můžeš chodit. Jo. Zvládnu to. První. Tak jdem. Tak už se dej dokupy. Musíme zmizet. Fajné, takže všichni jsou mrtví, Vořech je bůh ví kde. Jo, ještě mi krvácí záda. To jsou dobré vyhlídky. A hraje hudba, to se mi nelíbí. Táčku, jdem do píče. Někdo je před náma. Křenej. Jo. Směj nám zdrhnout, jasný. Jak je uvidíte, zařvete na ostatní. A pak zabít. Žádný sraní s nima. Ty budeš hlídat prostředek rokle. Tudy nemůžem. Obejdem to. Vy dva, nahoru. A což půjdem za nima přímo. Budete hlídat tuhle stranu skal. A ty, krybníku. Pojď, tu máš. Já tě dostanu, hajzle. Damn. OK, můj plán s tím Vylezem z lesa a někoho najde. sundat ty zezadu okrast o zbroj nevyšel. Šetříme to rameno. Jak daleko OK. Ale pohni, ptáku. Někdo je před náma. Já vím, vole, jsem to já a přede mnou jsou ti lenci. Neblbni. Opatrně. Drž se za mnou. Kam ty jsi posral? Pak zabít. Žádný sraní s nima. Proč máš tak malý kaťata, vole? Ty budeš hlídat prostředek rokle. Tudy nemůžem. Obejdem to. Jo. Dva, nahoru. Neblbni. Tak Opatrně. pohyb. Drž se za mnou. Piču, já krvácím, ty debile. A ty, krybníku. Jestli se jim Jdem. nepodaří přeplavat na druhou stranu, tak to Neblbni. Opatrně. Drž se za mnou. všechno nahlaš. Fajn. Stopy. Sakra. Tenhle nás uvidí. Musíme počkat. Do práce. Že by to dokázali přeplavat. Drž hubu, nebo nás starý uslyší. Furt je to jednodušší. Jo, uslyší, jako ty pochodně nejsou moc nenápadný, brácho. Na krok a pochodenti tak akorát svítí do očí. No, ale stejně vidím hovno. Najdem je, rounem, dostaneme odměnu na... Musíme dál k té kládě vepředu. Potichu. Dobře. Tamhle nahoře jsou další. Wow, zpátky. Bez prdela jsem to teďka tam chtěl rašnout, tak řekl potichu. Kámo, ty fakt vypadáš, kdyby ses posral, kámo. Včera jsem hrál kostky s levákem. Jdou sem. Chceš Stůj. radši dávat pozor. A ty si myslíš, že je najdeme, jo? Jestli se pokusili přeplavat rybník, tak je stejně najdou. Rychle, poběž. A přehované ptáky. Proč vůbec lezem dolů a nejsme nahoře? Protože z vrchu vidíš skrz větve velký hovno. Ale poslali nás nahoru. Rašujem. A borci mají celkem rech. Ne, kurva, jsou před náma. Rychle, do skal. Kurva. Tašku přidám a vidím světlo taky, tam nechoď. Obějete to. Chytneme je nahoře. Co ví o nás?
Co teď? Já nevím, ty jsi tady hlavní plánovač. Kurva! Kraj se! jim! Fuck! OK, tohle to byl tvůj plán, ptáčku, protože ti fakt nevyšel. Teď do prdele. Nevím, ani to... Víš co, vím si to celkem rychle. A tady se můžeme dobře schovat bez skalama, ne? Jako tudy? Nebo... Kámo, dělej! Zatraceně. Jsou všude. Co budem dělat? Vím já? Nemůžeme líst v noci někam do skal, kde hovno vidíme. Ale vždyť nás chytěj. No nepovídej, ty chytrej. Uklidni se do prdele. Nech toho, takhle si nepomůžem. Víš co? Koukni do té soutězky za mnou, jestli tam nevede cesta dál. Pak se za mnou vrať. Aspoň budem vědět, jestli má cenu tam tudy jít. Jestli se dostanem ven ze skal. Počkám tu a pohlídám, že nikdo nejde. Jo, pohlídal, že nikdo nejde. Jdu správně, že jo? Cesta tu je, ale soutězkama. Co už, stejně asi jinudy nemůže. Až to řeknu ptáčkovi, nebude nadšený. Ty vole, ptáček drží hubu. Kde jsou? Nevím. Ale museli jít tudy. Sakra. Kdyby si ten blbej hřebík nezlomil nohu, když slejzal z té skály. Prostě se je snažil dohnat. Jo, ale nemusel skákat z vejšky a do tmy. Hlídej tady a já to zatím projdu. Když je uvidíš, zařvi na mě. Jo, až se sem vyškrábe zbytek, no tak to vezmeme s obou stran. A za mnou taky někoho pošlete. Jasná. Ptáčku, hej, ptáčku. Kde je ten skur? Kde je? Kdybych byl pták, kde bych se schovával? Kurva drát, vole. Kudy? Tady jsou dvě cesty. To vypadá jako cesta ven. Ptáčku. Tady. No. A jak se sem dostal? Jen tak mě neviděli. A z těch posraných skal jsem se vymotal teprve před chvílí. Rychle. Jdem, slidujem, jak v Apexu, vole. Fuck. Ber to. Let's fucking go. Teď tě zabije tě naháč, bráško. Špiču. Troufneš si. Do piče, nemá skoro žádnou stamku. Jo? A koupíš ještě víc, vole. Koupil jsem to. Ne, fakt. Trošku se opakuješ. Do pič. Ne. Vody! Ořechu! Já jsem, že nás Ořech zachránil, ale... Víš, co je za potíž s dobrodružným životem? Může skončit dřív, než vůbec začne. Já tě naučím zacházet s mečem a jen co vytáhneš paty z chalupy, někdo tě zastřelí z kuše. To se dělo v prvním díle, normálně vzpomínky na první díl. Zkus použít pusu a ne pěsti. Odvedli jsme kus poctivý práce. Jindřich umřel. Tak proto jsme hráli na začátku za Bohutu. No, tak ne, no. Tak jsme možná fakt umřeli. Kovařina ti sice nepřinese slávu, ale má svoje výhody.
Třeba hlavu na krku. Jo, proč mě přijde v tom díle mnohem hubenější, než byl v prvním díle? Sice jsem tě vychoval, ale přece víš, jak to opravdu je. Jsem mrtvý. Ještě ne. Já jsem mrtvej. Ne, fakt? Ale jestli nejsem, tak proč? Vybral jsi si jinou cestu, než bych si přál. Třeba je to tak správně. Ale když jsi vybral boj, musíš bojovat. Musíš bojovat ze všech sil a do posledního dechu. Máš před sebou spoustu práce, Jindro. Takže se seber a vstávej. Ještě není konec. Pro Krista pána, prober se. Seber se a vstávej, Jindro. Už jsem myslel, že je po tobě. Ty stolíko toho borce, co jsem zabil? No, spadnul si sem jako postřelený pták. To si děláš v prdel, to jak jsem přežil. Tady ten letěl s tebou. Hezky jsi na něm ustál, jinak bys asi dopadl stejně jako on. Aha. Co máš na sobě? On to potřebovat nebude. A my nemůžeme po lese běhat nahatý. Pokud jsi teda vůbec schopnej běhat. A kde je vořech? Tak to nemám tušení. Nestarej se o psa, ten se o sebe postará sám. Ale my musíme zmizet. Tak pojď, zvednu tě. Damn. Fuck. Musíš přestat drkat do toho mikráku, ty vole. Jak seš na tom? Ujde to. Jo, jde to. Dobrý. To teď musí stačit. Hlavně, že zvládneš mě. Dokud mluvíš, tak vím, že se držíš. Kam to hledáš? Jsou tu Zikmundovo vojsko. Jediný vojsko tu je. Jan Ptáček. Ježiši, tohle mi nedělej. Pamatuj se a pojď. Kdy pičou už posmrtný halušky. Ale brána je zavřená. Mý jméno otevře každou bránu, neboj. Do prdele. Do prdele. Co se děje? Skalice je v plamenech. No, umřem tu. Chceš ještě tohle? Pojď. Blanko. No tak. Čet, jedna otázka. Vážně můžete být takhle halucinace ze ztráty krve, nebo je to jen něco, co chtěli přidat do příběhu? Poslouchej se, není času na zbyt. Vem ten meč, struhli ve světnici, pober všechno důležitý a utíkej do hradu. Honem! A co bude s tebou? 2 matka je ve vesnici. Zajdu pro ní a půjdem za tebou. Půjdu s tebou. Ne, uděláš, co jsem řekl, a to hned. Meč předej panu Rackovi. Kdyby něco, postará se o Tak Ptáček, to se mnou má teďka těžký, ty vole, kok. Sakra, vždyť sotva stojíš. Ale spolu to zvládneme. Uvidíš. Jindro, soustřeď se. Musíme
Tati! Nikdo tu není, jenom bloužíš. Uteč, mám. Uteč. Ne! Oni ještě bodli do té mrtvolyho Pottera. Markvart. Klid, Jindro, mám tě. Už jenom kousek. Zrovna ptáček z toho musel vyjít se všech nejlíp. A to jen kvůli tomu, vole, že si chtěl zapíchat. Prober se. Já jsem chtěl zůstat v táboru, já bych umřel hezky. Jak si táta vždycky přál. Vím. Ne, nesmíme zastavit. A táta. Zklamal jsem. Všechny. Mě si nesklamal nikdy. Damn. Jindro, světlo. Podívej. Vidím. Musíme jít. Vidím světlo. Na konci tunelu. Drž se. Vydrž. Ještě kousek. Pavleno, to seš ty? Zdravím, matičko. Neboj se. Nic ti neuděláme. Potřebuje pomoc. Prosím. Dobře. Podívám se, co pro něj můžu udělat. Zabij mě. Tak se mi ukáž. Ne, neboj se. Mí rodiče. Oni je... To se ti jenom zdálo, Jindro. Jsme v lese. Byli jsme přepadeni. Ale žádný strach. Hned tě dáme dohromady. Tak, a mám vás vysvině. Zapomeňte, pláno! Ty vole, pan ptáček, já se toho jako nebojí. Hej, chlapče! Žiješ, chlapče? Kámo, ptáček jak po něm jumpoval. Damn, Jindra je pěkně v piči. Kámo, ale pan ptáček to jumpoval, ty vole, jak skurvený foxy, vole. Ale vidíte, o čem mluvím, kámo, ten prostě kovářský byl prostě víc takovej chunky, než tady v tom díle mně přijde. Vypálili je do základu. Všechny zabili. Kdo ji vypálil? Obrovská armáda. Zaútočili bez varování. Ať se všichni lidé ukryjí uvnitř hradeb. Musíme se připravit na nejhorší. Zařiď vše potřebné. Jsem pán Markvart von Aulitz. Přicházím jménem Šnicl. Zikmunda Lucemburského, krále Uherského a Chorvatského. Vstávej. Práce čeká. Ženská, střelili mě do zamy. Tu paní mámu si odpust. Ha. Oh, sláva všem svatým. Už jsem se bála, že se neprobudíš. Co? Kde to jsem? Kde bys byl?
Tady, v mý chatreči, kam jste včera v noci vtrhli se svým kamarádem. Včera? Pomalu, chlapče. Pomalu. Damn. Tam pan Ptáček se ale taky celkem porval, ty vole. Co se stalo? Co je s Ptáčkem? Je o něj postaráno prozatím. Ale chvíli to měl nahnutý. A ty taky, hochu. Tak se uklidni. Minulou noc už si byl jednou nohou na Márách. Měl si štěstí, že jste na mě vůbec narazili. Musím mluvit s Ptáčkem. S tím si teď moc nepopovídáš. Ztratil dost krve a má horkost. Co se mu stalo? Ten mordýř, co vás pronásledoval, ho nepěkně pořezal. Ptáček se s ním nakonec serval venku, pak vlez do světnice, prohlásil něco o fortuně a složil se na podlahu. Ale pomůžeš mu, že jo? Dáli Bůh. Ale... Dáli Bůh, budu mít od něj klid. Se z lopaty vytáhla. Tak snad se poštěstí i na podruhý. Budu ho zkontrolovat, jen co skončím s tebou. Jak se cítíš? Není to moc, co by mě nebolelo. Zvenku i zevnitř. Nejvíce rameno, kam mě střelili. No, však není divu. Ale mluvíš a vnímáš. To je dobrý znamení. To... Kdybych mluvil latinsky, tak... O dost líp. Dělala jsem, co jsem mohla. Ale už špatně vidím. Obzvlášť v noci. Takže se mi to úplně nedařilo. Pořád to nechtělo přestat krvácet. A teď, jak se spohnul, tak to začalo na novo. Tohle si vem a pořádně si to převaž. Víc s tím teďka nevymyslíme. Děkuji. To bych měl zvládnout snad. Ale potřebuju na čerstvý vzduch, trochu se provětrat. Prospal si půl božího dne. Tak, jestli se na to cítíš, aspoň zjistíme, jestli se udržíš na nohách. A můžeš se přitom stavit u kádě a opláchnout se, ať ze sebe smeješ všechno zlý. Našla jsem i jednu starou suknici, tak si ji vem, ať nenastydneš. Tady u vody bejvá chladno. A hádám, že by ti přišlo k duhu něco do žaludku. Na kamnech v kotlíku je teplá polívka. Kdyby to nebylo dost, venku na stole jsem nechala něco chlebu a sýra. A je tam i trocha naší domácí pálenky. Kdyby ti bylo nejhůř. Ale s tím teď opatrně. Díky. Díky moc. Pán Bůh ti to 1000krát oplať. Jak ti vlastně mám říkat? Jmenuju se Božena. Já jsem Jindřich. Božena. Já vím. Jan mi to pověděl. Půjdu se na něj podívat. Až budeš se vším hotovej, přijď se zas ukázat a uvidíme, co dál. Ale si několik bodů, hlavní vlastně dovednost. Zbývá ti nic jiného, než se stavit i získat stupně zpět. No jasně, jak jinak by to vyřešili. Tak si to jdeme převázat. Víc už nemůžu, jo? Takže takhle stačí. OK. Jo, víc už nemůžu, fajné. Tohle to si vezmu na sebe. Ať nenastydnem. Když jsme u toho, tak se trošku nachálujem taky. Když nám ženská pomohla. Vážně dobrý. Tak Když dobrý, nám... že bych si dal ještě. Tak jako proč ne? Jo.
plný břicho, to je blaženost. Tak ještě si dáme. Paní tohle to nemůže sníst přece sama, musíme jí pomoct, když ona nám tak pomohla s našima zraněníma. OK, to by stačilo. Do píči. Bože no, sorry, já trošku jsem ti sežral všechno asi. What the fuck? Nazdar, pesané, já už myslím, že jsi v Bořech. Ale já jsem si říkal, že Bořech nebyl černý. No, když jsme u toho, ty už tohle z toho potřebovat nebudeš. Děkuji, že jsi umřel. Takže jsem tě mohl obrat. Cože mám? Jo, ještě se upláchnu u kádě. Tak počkej, já si ještě vezmu. Jo, všechno znám, takže opasek.